Opravdové zločiny. Dobrý den. Tak ten tak. Je to další díl. A další vánoční díl? Jo. Opravdových zločinů. Tak, důležitý informace na začátek, který nesmí zaniknout. Pokud na nás koukáte v předpremiéře, tak to máte úplně na čas. Pokud koukáte v premiéře mimo klub, tak to máte taky na čas, ale ne tak úplně. To jsem to zamotala zbytečně. Nicméně, prosím vás, na webu naživu.cz teď najdete všechny důležité věci, protože jsme si pro vás připravili jednak 20. prosince, je to úterý ve 20 hodin, speciální vánoční interaktivní stream. Interaktivní, to si řekla krásně, ano. Protože se do toho budete zapojovat taky. A jako na besedách bude i soutěž. Bude i soutěž a budeme mít taky hosty, kteří se k nám budou připojovat telemostem, jo, jako v 21. století. A kromě toho streamu, tam taky máme spuštěný už termíny besed na jaro. Teď jsme to řešili hodně dopředu. Takže máte všichni čas si pořádně rozhodnout, jaký město dáte a budeme to tam průběžně přidávat. Teď nevím, kolik tam máme měst, ale na všechny se dostane. A spustili jsme to takhle dopředu hlavně proto, že jste se hodně ptali, a jestli to stihneme před Vánoci, že byste chtěli dát někomu třeba jako dárek. Což jako vstupenka je ideální. Nevěřím tomu, ale stihli jsme to. Ano, stihli jsme to. Takhle, my překonáváme sami sebe, jo? No a když už jsme u těch typů, prosím vás, já vám musím něco říct. Jo. To, že miluju Kardashianky, víme. Počas mě má srandu, ale prosím vás, jestli existuje větší fanoušek v téhle zemi, rodiny Kardashianových než já, tak nechť se mi přijde ukázat, protože tomu nevěřím. To je prostě moje guilty pleasure. Když si chcete prostě vypnout, my furt dáváme typy na nějaký zločiny a podobně. Tohle je prostě láska. Jo? A já vám chci říct jeden příběh, který, ono se to zdá, že to k nám jako nepatří, jo? Ale Kardashians běžejí na Disney+, to víme. A už tam jde druhá série a já si to hezky dávkuji vždycky za odměnku. Víš, jako se u toho obložím tím jídlem, dám si k tomu prostě ten drink a koukám, protože to miluju. Je to jako, my jste zvyklí, nebo já jsem měla představu, že budou jako šílený. Ty dřívější série jsou šílený, to nepopírám, jo, ale teď ty novější, už je to prostě ukázka úplně jiného světa. To je jako, když sledujete lidi na Marsu, jo. A všichni jsme asi postřehli. Je to zpátky x týdnu, kdy se konal ples v Met. Velká událost, jedou se celebrity, mají všichni takový ty okázalý roby. A Kim Kardashian tam byla už po několikátý. Úplně poprvé tam byly celá rodina. Jo. Všechny ty sestry, někteří tam byli jako poprvé, tak to bylo taky, jako, že to fakt jako prožívali. Hrozně mě bavil ten pohled do zákulisí, jakože co dělají potom, co dělají předtím, to chystáníčko a podobně, protože samozřejmě to je jako velkolepý. Není to jako, že k vám přijede prostě make-up artista a namaluje vás za hodinu a jdete. Tak Kim Kardashian si prosím vás usmyslela, že chce mít šaty Marilyn Monroe. Je to taková ta legendární fotografie, kdy se řešilo, jestli ty šaty jí na tom zadku ruply nebo neruply. A já to říkám celý proto, že co já jsem nevěděla, a co mi přijde jako hrozně zajímavá informace, že šaty Marilyn Monroe koupila v dražbě společnost Ripleyho Věřte, nevěřte. Fakt. A kromě těch šatů tam mají i kompletní kosmetický stolek s tou načatou kosmetikou, víš, a nikdo na to nesmí šáhat, dejknout, kejchnout se na to nic. No a i když jste Kim Kardashian a jste fakt takový velký jméno a chcete si půjčit takovýhle šaty, tak není to tak jednoduchý. Ona je teda musela požádat, oni jí poslali kopii těch šatů s tím, že když se do nich nenarvete, máte smůlu. Ona se do nich nenarvala, takže by mohla mít smůlu. Nicméně jsou to pořád Kardashians, jejich máma je ultra zvíře, že jo, Chris. No a ta jí teda vydupala, že jí dej ještě jednu šanci. Takže ta Kim opravdu jako cvičí dvakrát denně, chodí v takým tom igelitovém návleku, prostě na tom, jakože se fakt jako hecne a zhubne, no prostě nesmysl. A ona tam pak jako letí, že si ty šaty vyzkouší a teď ta situace, kdy ona v těch stahovacích kalhotkách, ty její značky, je narvaná, že jo, teď ji rvou do těch šatů, ty ženský v těch rukavičkách, ona stojí na tom koberečku, teď na to nesmí nikdo šáhnout rukama. A teď jako zkoušejí narvat do toho fejku, což jí narvou. Nebo fejku, do té kopie. Jasně, do té kopie. A ona, juchu, oblíkla se mi. Tak teď vám oblečeme teda ty reální. A teď jako opatrně, protože to se nesmí fakt jako natrhnout, nesmí se upadnout žádný kamínek a tak. A teď ten její stylista a ten make-up artista říká, musíte jí tlačit na ten zadek. Takže jí dva lidi rvou tu obrovskou prdel do těch šatů. Teď jí tam jako narvou, ale nezapnou to.
Takže vymyslej, ale ona se to opravdu nechce vzdát, že bude mít na zadku ten kožich. Ona takže, ho měla. Ano. No. A teď ještě větší bizár na druhou, protože to jsou velmi cenné šaty, tak ona se v nich nesmí sednout, nesmí je polít ničím a tak dál. Takže jak se dostane na ten ples? Takže prosím vás, vymyslej obrovskou akci, kdy ona pojede k tomu červenému koberci v županu. Ti pořadatelé toho plesu jí kousek od toho koberce, kde si všichni fotěj, udělají takovou jako provizorní převlíkárnu. Tam ona přijde v tom županu, narvou jí do těch šatů, ty ženský od toho Ripleyho, protože na to dohlížej, jakože fakt tam jsou furt sní. Narvou jí do těch šatů a ona v nich vyťapká na ten koberec, přikrytá tím kožichem. Dokonce se nechá opravit to svoje spodní prádlo tak, že tak je to její značka, že jo? Takže ho udělají v barvě těch šatů i s kamínkama v tom výkusu, aby to nebylo na první dobrou vidět. Ale ta fotka reálná, kde si lidi jako dohadovali, jakože ruplí ty šaty, neruplí, tak to není to fake. Fakt je měla takhle rozevřený. Ona se vyfotí na tom koberci, šupají zpátky v tom župíku, nebo bez toho župíku, že jo, do toho, do té převlíkárny, tam se obleče ty kopie a v těch teprve odchází na ten ples. Celý tohle proběhne kvůli 5 minutám na tom koberci. Takže ona se fakt reálně jenom nafotila. Jo. A to, že si kvůli tomu noc předtím jí barvili celou tu noc, jí odbarvovali hlavu na blond. Co? Takže oni to tam točej a ten jí stylista říká, máme na to 16 hodin. Takže celou noc budeme odbarvovat ty vlasy. Na hotelovém pokoji. A je tam strašně moc bizáru, strašně moc. Prostě tohle je věc, já vám říkám, bez toho prostě nemůžete žít. Nemůžete bez toho žít. I ty další série jdou docela jako bomby. A už je tam kompletně celá ta druhá série. A já vám říkám, Disney Plus, nejlepší věc. Takže i jako jestli třeba, pánové, se chcete na chvilku zbavit svých žen, kupte jí předplatný nebo členství, nebo jak to říct správně. A nebudete o ní vědět. Já jsem teda v šoku. Já jsem fakt věřila tomu, že měla reálně ty šaty ne. Celou tu dobu. Ještě se to hrozně hrotilo. Jako takhle, jsem Kardashianky. Víme, jak to mám s Kardashiankama. A chtěla jsem tomu dát šanci. A fakt, ale teda po tomhle, co jsi mi dneska řekla, tak mě to možná zajímá, tady ty zákulisní informace. Ale třeba já jsem tam najela a byla jsem hrozně překvapená, že tam jsou třeba všechny série Simpsonů mm-hmm. a i ty nový. A že teďka třeba vyšla, tuším, 34. série a já jsem milovník Simpsonů a Griffinů. Griffinovi jsou tam taky. A dokonce, my jsme tady někdy řešili, že nejsme my dvě úplně na ty Marvelovky a tady tyhle ty věci. Takže tam si chlapi přijdou na svoje. Podle mě, když to koupíte ženské, je to předplatný, tak bude spokojená, ale i chlapi, protože tam je spoustu Marvelovek. Ale jsou tam Strážci galaxie a je to nějaká... Je to speciálně vánoční díl. Já jsem ho viděla. A pro je to hrozně ňuňu. Yeah. A je tam yeah. Groot? Jo, všechno tam jo. je. No a prosím vás, Groot. Groota má samostatnou sérii. Já to viděla. Jak se koupe v tom bahínku? Já jsem Groot, to je prostě cute. Tak jo. Tak a teď teda pojďme k příběhům. Ty dneska začínáš. Já dneska začínám. Na Hnusplejsu. A mám prosím vás hrozný příběh, který se stal na Vánoce. A je to humus. Je to vánoční humus. Je to vánoční humus. Já si to tady s dovolením jenom otevřu. To jí spadnul zase kámen ze srdce. Děcka, vy co posloucháte? No a samozřejmě doufám, já bych jenom chtěla, aby tady zaznělo, protože někteří píšete takhle, 99,90% z vás má radost, že na Spotify jsme s videem. Je to tak. Je to tak, že samozřejmě Spotify to povoluje, a my jsme si to museli technicky zařídit, aby jsme tam byli. Ale došla třeba jedna zpráva, kde slečna se stěžovala, že jí to žere jako v zahraničí data. Vy si to můžete, prosím vás, to je podstatný, na tom Spotify nastavit. Stejně tak, jako mi dneska psala nějaká slečna, že jí to tam nejde s tím videem. Je to v nastavení toho Spotify, kde si můžete říct, jestli to chcete s videem, nebo nechcete. Jo? Takže pokud nechcete koukat na naše ksichty, tak si to můžete vypnout. To bychom se taky nedivili, jo? Jo, ale prostě je to o vás, o tom, jak si to nastavíte a rozhodně nenutíme. Chápem. Tak. Tak, já prosím vás dneska budu mít fakt takový krutej příběh. Začnu hned první osobou, která je tady v tom příběhu vlastně jedna z nejdůležitějších. Jmenovala se a jmenuje se pořád Magali Bamu. Už jenom podle toho jména
jasný, že to asi nebude typická Američanka nebo Evropanka. Magali se narodila v 83. v Kongu. A v tu dobu nebylo Kongo to nejlepší místo pro život a celkově pro rodinný život. A tak se její rodiče rozhodli, že se všemi dětmi utečou do Evropy. Táta se jmenoval Pierre a maminka Jacqueline. Jakože ty jména jsou... Mě zní jako úplně francouzsky a oni se opravdu přestěhovali do Francie. Oni tam měli podle mě nějaký kamarády a nějaký známý, takže proto se vybrali tu Paříž. A ten otec Magali se už dopředu spojil se svými přáteli, kteří tam už žili a domluvil si tam práci. On měl totiž už nějakou firmu, nikde jsem nedohledala teda, v čem přesně podnikal, ale měl rozjetou firmu a naplánoval to všechno tak, aby ta firma mohla fungovat i v Evropě. Celá rodina se teda přestěhovala. V tu dobu byla Magali malinká a bylo jí teprve 5 let, ale potom postupem času měla i spoustu sourozenců, k tomu se dostaneme. Ale v tu dobu, když jí bylo 5, tak jí ještě nebylo tolik, ještě byla malinká. Co se týče toho života v té Paříži, tak jejímu tátovi se na začátku v tom biznise dařilo a ta rodina se měla dobře. Ale všechno se začalo trošičku měnit v momentě, kdy Magali bylo mezi 13. a 14. rokem. Ta jeho firma už tolik neprosperovala a ta rodina se musela celá uskromnit. A museli to nějak přežít, ty těžký časy. S tím, že v té době měli 7 dětí. Takže hodně hladových krků musíte nakrmit a co si budeme povídat, život v Paříži není úplně nejlevnější. Takže se rozhodli, že tu Magali pošlou do Londýna. Nebyl to jako žádný špatný záměr, protože ona byla jedna z nejstarších, uměla dobře jazyky a chtěli, aby využila příležitosti mít jako lepší budoucnost a našli místo v nějaké bohaté londýnské rodině, která hledala něco jako hospodyni a jí už v té době bylo 15. A ta rodina nabízela na oplátku, že ona se bude starat v podstatě jako taková trošku chůva, zajistí nějaký chod té domácnosti, bude se starat o ten barák a oni na oplátku zajistí vzdělání. Což v Anglii jsou drahé školy, takže to brali jako win-win. A ona se teda na tu příležitost hrozně těšila, protože chtěla zase poznat zblízka jinou kulturu a chtěla poznat, jak ti lidi žijou a hlavně už chtěla chodit do pořádné školy. Bohužel tomu tak nebylo. Ona tam teda odjela do toho Londýna a ta rodina, u které byla, tak byli celkem, když to řeknu, by vychcaní a zjistili, že když tam Magali bude chodit do školy, tak nebude mít tolik času na práci, logicky. Takže v podstatě si z ní udělali, když to řeknu hnusně, posluhovačku. Ona dělala všechno. Vařila, prala, žehlila, uklízela. Prostě hospodyně, později se starala i o jejich děti nebo hospodyně. Když máte hospodyně, tak se k ní chováte slušně a dostává zaplaceno. Magali ne. Na žádnou školu, prosím vás, nikdy nenastoupila. Ona tam fakt jenom pracovala. Já jsem, jako nepochopila jsem třeba, že nějak nekontaktovala ty rodiče, nebo, ale samozřejmě oni jsou taky, je to úplně jiná kultura, celá ta jejich rodina a brali to aspoň tak, že holka... tak si řekli, no dobře, tak trošku víc pracuješ, tak si nemůžeš stěžovat, že jsi ale tam jako dobře. Asi tam nenašli jako úplně pochopení, ale její rodiče byli jako hodný, prosím vás, jo, nebyli to žádní tyrani. Takhle u nich teda vydržela tam celkem dlouho, protože až v 18 letech od nich odešla a rozhodla se teda, že si svůj život povede sama. Začala si hledat práci a byla teda hrozně šikovná, protože si našla i práce, které byly celkem dobře placený, většinou to byly recepční na hotelu a nevydržela teda v žádné práci nějak extra dlouho, většinou to po pár měsících měnila, ale nikdy nebyla bez práce, byla fakt pracovitá, někdy dokonce měla 2 brigády naraz, takže byla spokojená a dokázala se o sebe postarat a byla šťastná, že konečně nemusela po nikom uklízet a starat se o něčí děcka zadarmo. Hlavně teda už po tak dlouhé době měla prostor i na to najít si kamarády, starat se o sebe a začal se jí dařit. A všechno se začalo zlepšovat v momentě, kdy potkala na jedné oslavě nějakého svého kamaráda Erika Bakubiho. A s tím měli teda hodně, ale opravdu hodně společného, protože ten Erik byl taky z Konga. A i ten Erik teda měl celkem těžký start do toho života, protože nikdy nepoznal svou maminku, protože ta maminka
zemřela při porodu, při jeho porodu. A když byl malej, tak s jeho rodinou taky utekli do Evropy. Bylo to úplně stejný vlastně jak u ní. A i on teda tady v tu dobu, o které se bavíme, kdy oni se poznali, tak vedl na první pohled spokojený život. On se živil jako fotbalový trenér nějakého juniorského fotbalového týmu, spoustu kámošů, se kterýma trávil veškerý čas, byl to jako fešák. A tady ti dva zjistili, že toho mají vlastně strašně moc společného. A mohli spolu mluvit hodiny a hodiny, probírali nějakou rodinu v Kongu, co jim zůstala. Jak to tam teďka je, jak to bylo strašné to stěhování, se vlastně začlenit mezi kolektiv dětí někde ve Francii, kde nikoho jako neznali, tak se o tom povídali. A nakonec to byl vážný vztah z toho randění. Prosím vás, hrozně se milovali, jako fakt hrozně. Navzájem sobě byli obrovskou oporou a měli takový ten vztah, že když ten jeden měl nějaký špatný období a něco řešil a nevěděl, jak z toho, tak jeden pro druhého tady byli a byli takový parťáci, prostě tak, jak to má fungovat. Ovšem, jsme v opravdových zločinech a nebudeme se tady povídat o tom, jak někomu vychází vztahy, proto tady nejsme. U Erika se, prosím vás, začalo projevovat časem takový zvláštní chování a často mluvil o tom, že na něho někdo kouká a tvrdil, že vidí různý stíny a začal mít doslova halucinace. A dokonce to zašlo tak daleko, že tvrdil, že je vyvolený a že dokáže poznat na člověku, jestli je posedlej zlým duchem. A je. A on byl teda posedlej, podle mě i trošičku sám sebou, protože jezdil po různých farnostech v Anglii. Ale ne, že by chtěl jako pomoct, že by přišel třeba za tím knězem nebo za tím pastorem a řekl, hele, já prostě vidím divné věci, já nevím, co mám dělat, nemůžete mi poradit. Ne, on se jezdil jako chlubit. A on objížděl tady ty místa a těm lidem jako říkal, hele, já dokážu poznat, jestli někdo posedlej a vidím jako zlý duše a poznám, kdo je dobrý a zlej a teď všichni, kámo, pomodlím se za tebe a šťastnou cestu jako domů. Takže on jim takhle jezdil zvěstovat velkou novinu. Ano, on byl archanděl Uriel, byl taková kačenka. No, pozor. Takže tohle to dělal, nikdo prostě nevěděl, co mu na to má říct. Není úplně jasný, co na to řekla ta jeho přítelkyně, když to vlastně všechno zjistila, ale tak jako tak mu to věřila. A opravdu ho jako začala obdivovat, že je vyvolený a opravdu mu věřila, že má ten dar vidět něco, co ostatní smrtelníci vidět nemůžou. Ovšem, začalo se to zvrhávat. Zvrhlo se to konkrétně v roce 2009, kdy se Magali domluvila se svojí nejlepší kamarádkou Naomi, jmenovala se Naomi Alonga, že ta Naomi přijede k ním domů a holky spolu stráví jako víkend, že si udělají holčičí víkend. A ona samozřejmě bydla s tím Erikem už, takže měli společnou domácnost. Každopádně ten víkend začal úplně skvěle, holky vyrazily někam na nákupy, pak si udělali doma véču a byli fakt spokojení. Ovšem večer seděli v kuchyni u stolu a přišel tam Erik. Seděli tam všichni tři a Erik si všiml, že Naomi si kouše nehty. Borec totálně zešil v ten moment a začali nadávat. A teď ta Naomi, jako, co se jako děje? Tady si povídáme. Jsi jako šurek živá. Sorry, jak jsem si kousla do nechtu. A on ji normálně začal nadávat, že je posedlá. A začali vyčítat, jestli to jako není blbý, přijde do domu své nejlepší kamarádky, posednutá ďáblem nebo nějakým zlým duchem. Že to teďka přitáhla k ním do domu. Já nevím, jak bych na to... Já že tak, kdybys byla jako u nás a třeba Alda na tebe takhle začala řvát, že jsi jako... Já bych normálně... Mě se dělá, jako co se to děje. Teď jako přemýšlím. A ještě toho člověka. Jako a pozor, a takhle, kdybychom třeba věděli, že ten partner od té kamarádky má, je, třeba trpí nějakou schizofrenii, má to nějak jako podložený, že se s něčím léčí, tak si řekneme, dobře, tak je to zase nějaká jeho epizoda, v pohodě, bude to dobrý, ale ona vlastně ho brala jako normálního člověka, který netrpí žádnými problémy psychickými, takže byla opět v šoku. Samozřejmě se s ním jako začala hádat a říká, hele, já nejsem posedlá, což ještě víc, jako kdyby popohnalo k tomu, že je posedlá. Mně to přijde, k tomu se pak ještě dostaneme. To bylo třeba s inkvizicí, že tě hodili do vody a to byly nějaký ty ordálie vodou, se to jmenovalo. A oni vás hodili do vody a pokud jste vyplavali na povrch, tak jste čarodějnice a pokud jste se utopili, tak jste byli jako hodní. Tohle se mi jako přijde. A když jste vylezli, jako že jste čarodějnice, tak vás upálili. No, přesně. Takže vlastně no. Nebylo z toho jako uniku. A rozhodl se teda, že to vezme do svých rukou. Popadl tu Naomi a zavřeli v pokoji. Ta místna dokonce svázal a 4 dny ji nedal najíst ani napít. Když usla, tak ji začal hned budit, aby vlastně docílil toho, aby neusla ani na pár minut.
A chodil se na ně jenom koukat, jak trpí. Ale nebyl sám. Koukat se na ně totiž chodila i ta nejlepší kamarádka, ta Magali. A Erik věřil tomu, že když bude vyhladovělá a bude mít žízeň a bude celá unavená, tak vlastně tu schránku ten zlej duch jako opustí. Že to nebude příjemný prostředí, když to řeknu pitomně, pro toho ducha. Abych to teda ještě řekla jednu věc, tak chodili se prosím vás jako modlit za ní. Jo, takže chudera tam hladověla, byla úplně vysílená, ale hlavně, že ti dva se tam přišli za ní modlit. Takhle tam teda byla 4 dny a pak teda došel z teorie, jak to urychlit. To obnášelo ostříhání vlasů, což taky udělali. Ona měla dlouhý vlasy třeba jak my a oni je ustřihli nad ušima. Jak kdyby se vzala hrnec a střihla to, jakože chudinka. Jako asi nebude existovat hezký střih tohohle člověka. Ale pamatujte si tohle, že tady to, že jí šmykl, je vlastně ještě úplně to nejlepší a Naomi vyvázla úplně vlastně bez ničeho, k čemu se pak dostaneme. Prosím vás, po těch dnech, co tam byla, tak se nějakým způsobem dostala k telefonu a zavolala svojí mámě a prosila jí teda o pomoc. Ta opravdu dojela, tu dceru vyzvedla, byla prostě vysílená. Takže ona to přežila. Ona to přežila. Ona to fakt super. Jako, když to řeknu blbě, tak ona tam v uvozovkách jenom hladovila, měla žízeň, byla nevyspaná, chudina měla sestřih, úplně šílený, ale nedopouštěl se na ní žádný jako násilí, že by třeba byl, znásilňoval nebo něco. Naštěstí jako tohle to neproběhlo, takže ona pak byla v pořádku. Zajímavé je to, že ani ta mamka, ani ta Naomi to nenahlásili na policii. Já nevím, jestli v tom třeba byla, jestli v tom hrálo roli to, že ta Magali byla její nejlepší kamarádka a ona se bála. Přece jenom ten člověk, jako na mě by to působilo, že fakt Magora bála bych se, co třeba udělá. Nevím, nebyla jsem v takové situaci, doufám, že ani nikdy nebudu. Těžko říct, co tam bylo za další faktory, že to nenahlásila. Já bych se teda bála toho, že ten člověk to udělá znova, takže bych asi na tu policii šla. Akorát ta už chuděra nepůjde nikdy nikomu na návštěvu. No to ne. Já mám kamarádku, ona vůbec nechce chodit nikam na návštěvy, člověče, vůbec nikdo neví proč. Bohužel, tady ten zážitek toho Erika strašně uspokojil. A on zjistil, že miluje mít nad někým tak obrovskou moc, že mu to prostě dělá dobře a naprosto se změnil. Všechno se to vyvíjelo hodně pomalu. On začal být nejdřív strašně žádlivý na to svoji přítelkyni. Potom potřeboval vědět o všem, co ta jeho partnerka dělá. Schvalovali, s kým půjde, kam půjde, v kolik půjde. A když vyrazila do společnosti, tak měla zakázaný se malovat a pro jistotu jí všechny ty šminky zničil a vyhodil. Dokonce si prosím vás nemohla ani jen tak sama dojít na záchod, nebo se najíst, nebo napít, na to si dát třeba sprchu. Na všechno musela mít svolení. A stalo se třeba, že ta chudina se 2 týdny nemila, protože jí to prostě nedovolil. Já třeba nevím, on jako nechodil do práce. Já nevím, tady ty lidi jako nepracují, tady ty šílenci. Ne, jako. Ne, lidi, co si zvěstují takovouhle novinu, no. A co jsou jako stělesněním něčeho, tak ty nechodí, ano, do práce. To je pravda. To je pod jejich úroveň. A pak to došlo i do takové fáze, že když třeba měla hlad, tak on jí nachystal jídlo a pak jí to celý hodil na podlahu, že to prostě jedla jak pes ze země. Tady v tom pekle vydržela několik měsíců a nakonec se jí jednu noc podařilo utéct. A ona utíkala do nějakého komoditního centra pro ženy, co byl v Londýně. Tam našla teda útočiště, tam se o ní postarali, dostala najíst, čistý oblečení, dala se tam dokupy a byla tam prosím vás 3 měsíce. Takže se hezky srovnala a pak teda už, že je připravená na to odejít a postavit se na vlastní nohy. A její první kroky směřovaly k Erikovi. Mhm. Vrátila se k němu, našli si nějaký byt někde na okraji Londýna a následující rok se stěhovali snad 7x. Bylo to vždycky na popud toho Erika, prostě nebylo k tomu žádný důvod, zavolal, hele, stěhujeme se, a šlo se. A teď se teda přesuneme do roku 2010. Jak už víme, tak měla Magali spoustu sourozenců. Všichni, celá ta rodina zůstali v té Paříži a protože jí bylo smutno, tak, protože se často nevídali, tak vymyslela, že by mohli všichni dojet na Vánoce. Tam byl problém v tom, že její rodiče zrovna na Vánoce měli nějaké pracovní povinnosti a snažili se, co to šlo, ale nešlo to a nemohli na ty Vánoce přijet. Tak vymysleli takový kompromis, že do toho Londýna přijedou jenom ti sourozenci, měla ségry a bráchy, a bylo to naplánované, že přijedou nejdřív ty děcka a po Vánocích 27. přijedou ty rodiče. Takže všechno domluveno, všechno proběhlo, sourozenci dojeli už 16. prosince s tím, že já jsem viděla jejich fotky, to byly takový ňufánci, jako fakt hrozně jako hezký děcka a teď přijeli do toho Londýna poprvé. A já čekám, který pak z nich bude posedlej. No. Co? Jak pak to Erik asi rozhodne? Právě.
Oni byli poprvé v Londýně, takže si to strašně užívali, udělali si nějaký jako výlet po památkách, pak přišli domů, koukali se na pohádky, uvařili si nějaký dobroty a večer to začalo. Erikovi opět jako přeskočilo, stejně jak tenkrát s tou Naomi, a začal na všechny křičet, ale lusknutím prstu. Začala na ně křičet. Přeji, dokážete si to představit, jakože ono to z toho vyprávění tak jako nevyzní. No. Ale teď si to fakt jako představte, že přijdete k ségře. K ségře. Na Vánoce. A její frajer. A frajer je jako normální, víš, jako, že je celou dobu normální. Ta rodina... ona vás jako o tom neinformuje. No. A to je přesně to, co ty říkáš. Já přijdu k vám na návštěvu, chápeš, a jdu znám jako normálního člověka a najednou mu jako přepne a začne řvát. Víš, to jsou jako věci, na které nejsi připravený. No, no. A oni, ta rodina ho měla strašně ráda. Oni ho znali jako z vyprávění. Oni nikdy nevěděli třeba, jaký jako týral ty měsíce, než utekla do toho komunitního centra. Mně přijde, že ta rodina spolu jako celkem nekomunikovala, když to pak jako se na to takhle podíváme. Takže prosím vás, začal křičet. Začal křičet na ty děcka. Já, co jsem pochopila, tak nejmladšímu, oni byli ve věku od nějakých 14-15 až do 22. Takže to nebyly jako úplně malí děti, ale byly to pořád děti. A začal na ně křičet, že jsou všichni posedlí. Takže všichni, ne výběr. Všichni. Že všichni, že cítí toho zlýho ducha a že teda neví přesně, který z nich, ale že přitáhli toho zlýho ducha k ním do domu, že to udělali schválně, takže po nich vystartovala a začali mlátit. U toho byla ta ségra, ta Magali, tam prostě seděla u toho stolu a koukáš, jak frajer mlátí tvoje mladší sourozence, protože jsou posedlí zlým duchem. Teď samozřejmě všichni začali tvrdit, ale my nejsme posedlí, pane Bože, co jako blbneš, což samozřejmě stejně jak u Naomi ho ještě víc jako vyhypovalo. Takže proběhl úplně stejný scénář jako u té kamarádky Naomi. Všechny zamkl v pokoji a nejdřív je tam jenom nechal. Chodil se k ním modlit, nedostávali najíst ani napít, ale bohužel celá ta situace se zhoršila. Mě by třeba zajímalo, co by se stalo, kdyby se tohle nestalo. Ten jeden ze sourozenců, 15-letý Chris, on se počúral, protože samozřejmě strachem, ty jsi musela říkat o to, jestli můžeš na záchod. No, a on chudáček se prostě počúral. Počkej, jako představa, že na mě někdo takhle huláká. No, a jsi jako tam zavřená. Teď, a jsi tam zavřená, no. Tak se počúrám taky. A což byl pro Erika teda důkaz toho, že právě on má v sobě toho démona. Takže společně s Magali, s jeho sestrou, ho společně s tím Erikem několik dnů doslova mučili. Prosím vás, tohle je hrozný. Oni ho v té místnosti byli pořád ti sourozenci, ostatní. Takže před očima těch ostatních sourozenců toho klučiny byly železnou tyčí po celém těle. Pomocí té tyče mu vyrazili několik zubů, odřezávali mu kousky kůže z obličeje a různě po těle. Rozbíjeli o něho kachličky, co měli z nějaké rekonstrukce koupelny, že jim tam zbyly nějaký kachle. Tak to o něho rozbíjeli. U toho teda byly všechny ty ostatní ségry a bratři a dokonce je nutil, aby ti ostatní sourozenci ho drželi při tom, když on je mlátil. A dokonce nastala situace, kdy jedna ze sester dostala nařízeno, aby tomu svým bráchovi pomocí nějakých kleští mu točila s uchem. Jako to si řeknete, no tak kleště a ucho. No ale když jako chytnete ucho do kleští a budete s těma kleštěma jako točit, tak to bude sakra bolet, takže sakra bolet. Ona samozřejmě nechtěla a ta Magali s tím Erikem ji začaly vyhrožovat, že OK, takže ty to neuděláš, tak my to uděláme tobě. A to tu ségru jako vyděsilo a takže si vzala ty kleště, že teda bude tím uchem točit, ale nedělala to pořádnou silou, aby to toho bráchu tak nebolelo, což hrozně rozčílilo tu Magali, vytrhla jí ty kleště a vzala si to do svých rukou a to ucho mamalem utrhla. Pak se teda zaměřili z nějakého důvodu i na Kelly, což byla další ségra. A ta Kelly byla z nich nejstarší, nebo jedna z těch starších. A byla to holka. A ta holka má vždycky takovou to jako zodpovědnost, že jo, tak máš tolik sourozenců a je ti 21 nebo 22, tak samozřejmě ti rodiče do tebe vkládají tu zodpovědnost, že se o ty děcka postaráš a báli se toho, aby třeba ona nebyla strůjce nějaký útěků nebo nějaké vzpoury, tak možná to byl jeden z těch důvodů, proč si ji vyhlídli taky. A tu teda Erik škrtil, mlátili a dokonce ji měl znásilnit a tak jako divně osahávat a sexuálně obtěžovat. Hnus.
Každopádně u toho mučení toho Krise, tak tam to bylo tak brutální, že ten kluk, 15letý kluk, v jednu chvíli začal mě prosit tu svoji ségru, ať ho jako zabije, že už nemůže, že už je prostě tak v prčicích, že už to nezvládne a prosil, aby ho zabili. Ten Erik ho pak začal mlátit znova a znova a všiml si, že ten Chris už je tak v háji, že vlastně on už neměl ani energii na to, aby dal najevo tu bolest, že on už byl tak strašně vysílený a tak domlácený, že když mu dal pěstí, tak on už byl prostě jak hadrovej panák. Takže, pardon, já jsem se někde ztratila, omlouvám se. Jo, což ho samozřejmě štvalo toho Erika. A tak prosím vás, zavolal Pierrovi, taťkovi těch dětí a říká mu, hele, okamžitě přijed do Londýna, vem si všechny svoje děcka, protože jsou všichni posedlí zlým duchem a pokud si je neodvezeš, tak je všechny zabiju. A to bylo, prosím vás, přesně na Vánoce 24. Jenže jejich táta v té Paříži neměl auto a žádný lety samozřejmě nebyly, teď nějaká půjčovna aut, tohle, jako bylo to prostě asi nemožný se teda do toho Londýna dostat, takže tam o těch Vánocích ten táta nepřijel. Podle mě on z toho musel být jako hrozně v šoku, protože i on toho Erika znal. A teď si říkáš, tak já nevím, tak byl někde chlastat i ožralej, nebo si třeba říkal, dobře, tak třeba děcka zlobili a je to takový to, odveste si děcka, nebo já je zabiju. Víš, takový ten, ne humor, je to prostě debilní, to se neříká nějako ze srandy, ale podle mě si neuvědomoval vážnost té situace. Tohle to teda bylo přesně o Vánocích a nedorazil. 25. prosince 2010, tak si sousedi zaregistrovali zvláštní křiky a zvuky z bytu, kde bydlel ten Erik s tou přítelkyní. A oni teda nechtěli hnedka volat policii, protože se tam mohlo dít cokoliv, že jo, party, orgie, cokoliv. A tak prosím vás kontaktovali pana domácího, jo. Tady třeba nastává další moment, co by, kdyby. Pan domácí to šel prověřit. Odflákl to tak brutálně. Borec došel, ani nezaklepal. On položil ouško na dveře a nic se neozývalo. Tak si řekl, OK, tak jdu pryč. Takže vůbec nezaklepal. Chápeš, sousedi ti říkají, hele, tam křičí děcka, do toho nějaký divný řvaní, do toho rány, jakože nechceme dělat, podle mě se zachovali jako dobře, že nechcou hnedka volat na sousedy policajty, ale tak sakra chlape, tak to jako prověř. A těm všem nájemníkům řekl, hele, v pohodě, jako nic se tam neděje. Takže všichni byli klidní, když se to pak ozývalo znovu. V ten moment, kdy tam přišel tady ten pan domácí v uvozovkách, tak pak odešel a v ten moment zrovna Erik mučil opět toho Krise. Jeho poslední mučení teda proběhlo jako takový rituál, protože ho položil do vany s vodou, ta vana byla plná vody, ale protože byl slabý, vlastně domlácený a ta vana byla plná té vody, tak se utopil v té vaně. Toho si všimla jeho ségra, snažila se mu pomoct. A ta Magali, prosím vás, zavala sanitku s tím, že její bráška se utopil ve vaně. A že si myslí, jakože spáchal sebevraždu. Jo, ten 15letý kluk. Když přijeli ale záchranáři do toho bytu, tak bylo jasný, že ten klučina se neutopil sám, protože oni toho Krise, nemučili jenom v jedné místnosti, oni prostě měli zamklý byt a mučili ho prostě všude možně. V ložnici, v obýváku, v kuchyni. A teď ti záchranáři jako šli tím bytem a všude byla krev a oni teda kontaktovali okamžitě policii, ta přijela na místo a tam našli kladivo od krve, tyč od krve, nůž od krve a spoustu dalších zbraní, které používali při tom mučení. Po bytě pak našli i části kůže, vlasy a podobné věci. Kluk neměl ani ty zuby, že jo, když ho vyrazili. No. Proběhla teda samozřejmě pitva, která teda prokázala, že ten chudák malý měl na sobě jako stovku zranění, víc jak stovku zranění. Erikovi, prosím vás, v tu dobu bylo 28 a té Magali, té ségře, bylo 29. A oba byli samozřejmě zatčeni, byli obviněni teda z vraždy a ta obhajoba toho Erika to chtěla uhrát na to, že je psychicky nemocný, že viděl ty bludy, že měl ty halucinace, byla ve hře snad nějaká schizofrenie dokonce, ale on se nikdy předtím neléčil, nikdy nebyl třeba u psychiatra, nikdy nebylo žádné jako podezření oficiální, že by na to měl papír a samozřejmě ho vyšetřili psychiatři hned několik a nezávazně na sobě se všichni zhodli na tom, že je ten borec jako úplně zdravý. Počkej,
A co teda ty jeho bludy? No, to prostě každý se shodl na tom, že netrpí žádnou jako schizofrenii, že nemá jako oficiálně není jako nepříčetný nebo oficiálně nemá žádnou psychickou nemoc. Že ten bude jako zdravej. Že by mu takhle dali razítko zdravej. Aha. Já to prostě nepochopím. Nebo, tak třeba to bylo tak, jak jsi říkala, že byl posedlej tou kontrolou, tak aby mohl ty lidi ovládat, víš, tak si to jako vymyslel. Nebo jsi třeba, nebo jestli byly třeba nějaké drogy v tom, to se taky třeba nemusíš jako... A nebo jsi prostě jenom manipulátor. No. Víš, a abys mohla a máš jako to manipulovat jako... těma lidma, přesně jak ty si prostě řekla, ty podle mě si to trefila naprosto přesně, že frér chtěl ovládat a chtěl mít jako ty lidi podřízený a nemůžeš jako na někoho vystartovat jako jen tak, tak tohle měl jako... Obhajobu. A byl schopen vlastně tímhle s tím omotat si kolem prstu i tu jeho partnerku. Kdyby jí řekl jenom, hej, pojďme zmasakrovat tvýho bráchu. No tak jasně. Tak by třeba na to neto? No ale když jí řekneš, pojďme zmasakrovat tvýho bráchu, je posilej démonem, tak ona řekne, no jistě. Samozřejmě. Ano, samozřejmě, běžná praxe. Takže tomu nevyšlo. Ta Magali u soudu tvrdila, že ten její partner jí do toho nutil a že neměla na výběr, že z něho měla strach. Jenže to všechno vyvrátili ti sourozenci, kteří u toho byli. A šli teda strašně proti ní, což se nedivíme, já bych šla taky. Popsali všechno do detailu, jak vlastně některého mučení se zúčastňovala ona sama. A hlavně ta ségra s tím Erikem spala v posteli jako v ložnici. Tak jako já být tou Magali, tak budu třeba ty první hodiny, kdyby on ho tam byl, tak si řeknu, OK, dobře, chudák teďka trpí, ale počkala bych si, až ten hajzl usne. Prostě ho zamknu v ložnici, volám policajty a ty děcka odtam dostanu. Ona měla jako spoustu možností všechny ty děti zachránit bez jakékoliv újmy. A ten její brácha měl být naživu. Takže tohle si, víš co, kdyby je všechny zavřel v nějaké místnosti ve sklepě a nutil tu Magali, ať ho týrá, jinak zabije všechny. Jakože tak bychom se mohli bavit, ale ona měla tu možnost. Chápeš? Měla. No, možná by bylo zajímavější jako psychiatricky vyšetřit tu Magali, protože tohle bude klasický stockholmský syndrom. Totálně, no. I že se vrátila vlastně. Ano, bude klasický tím, že si k sobě našli tu cestu a oba byli v podstatě... Já nevím, si přistěhoval, co je to správný slovo, jo? No všichni oba dva měli nějaké jako traumata stejný. Ale byli prostě z cizí země, našli si k sobě cestu, on předtím byl jako normální, takže ona se stihla jako zamilovat. Měl evidentně i dobrý stránky. A tohle bude klasický stockholmský syndrom. No. A oni dokonce se tomu vyjádřovali i ty ženský v tom komunitním centru, který ju tam měli na starost. A že fakt jako ze dne na den, že to nebylo, že by ho třeba uháněl nebo chodili nějaký dopisy, on ani jako nevěděl, kde je. Ona fakt byla totálně v bezpečí, ale jakmile se dá dokupit, tak vlastně ani nad tím nepřemýšlela a šla rovnou za ním. Rovnou. To je přesně jako ono. Takže ti sourozenci to samozřejmě všechno vyvrátili, všechno popsali a nakonec teda byli oba dva shledáni vinnými a byli odsouzeni na doživatí s Erik s minimem 30 let a Magali s minimem 25 let. Takže tak. Jako je to strašný a viděla jsem fotku, jak tam jsou jako, podle mě to je dokonce fotka i z toho Londýna, jak tam za ní jako všichni přijeli a je tam s těma sourozencama vyfocená. A to prostě jako to jsou prostě dětské, tak jsou to tví sourozenci. I kdyby tomu sourozenci to bylo 50, mu neublížím. Jakože prostě je to hrozný, je to strašný. A ještě ňufanci se víš jako prostě těšili. Strašně zajímavý příběh z pohledu té Magaly. No. Za mě. No, jako za mě. Jakože co s váma dokáže láska? Když potkáte blbýho chlapa. A těch příběhů už tady byla spousta, ale tohle je teda novinka. To je drsný. Ani já pro vás nemám veselější vánoční příběh. Pokud jste čekali něco veselého, z dárky na konci, dárky budou. Počkej, ale ty máš strašný masakr. Ale budou i dárky. Budou i dárky v tom příběhu. Mě to zaskočilo. Chceš hejmlicha? Ne. Záleží, co ti zaskočilo. Mě tady svědí krk. Tak buď to ti buchnu, anebo hajmlich. Všecko umím. Všecko umím. Tak se tady poboucháme a půjdeme na tvůj příběh. Já jdu do hajmlicha. Neplít s Heinrichem, hajmlicha. Není hajmlich jako Heinrich, tak. Tak, jo, a my jdeme teda na Christmas Horror Story. To je Christmas Special. Christmas Special. To byl u nás v Brně takový pán a rozdával ano. Jeden takový týdeník. Ten týdeník se jmenuje Šalina, nevím, jestli se mu ještě vydává. To je tramvaj pro zbylý, ano. A on byl vždycky hrozně roztomilý, on to prodával
a chtěl jako říct, jakože vánoční speciál v angličtině a říká vždycky Christmas special. Christmas special. Takže tady dneska máme Christmas special. A nebojte se, protože jsou do Vánoc vždycky 4 týdny v rámci adventu, tak minulý týden už jsme zahájili a budou následovat další Christmas specials. Ale dobrý je, že se v tom najdou i lidé, co nemají rádi Vánoce, takzvaní Grinchové, protože my tady nevyprávíme veselé vánoční příběhy. Takže Heimlicha už nepotřebuješ, my jsme to rozpovídali. Jsem dobrá. Střídečka. Jsme zpátky. Jo. To bylo velkolepý. Jo. Takže já pro vás mám, přátelé, Christmas special. Special. Christmas special story, jo. Prosím vás, pokud nás poslouchá někdo, kdo učí angličtinu, nebo stačí jenom, my to víme. Anglicky, my to jako víme, jo. My to víme. Takže můj hlavní aktér se jmenuje Ronald Gene Simmons. Mm-hmm. Narodil se 15. července 1940 v Chicagu ve státě Illinois. Jeho maminka Loretta velice brzy ovdověla, protože jeho otec William Simmons umřel na mrtvici, když mu byly jenom 3 roky. A ona se poměrně brzy provdala znovu za zase Williama, evidentně měla crush na jméno William, za Williama D. Griffina. Ten pracoval jako stavební inženýr v armádě a tím pádem se ta rodina často stěhovala. Mm-hmm. A poprvé se ten Ronald s těma rodičema musel stěhovat už v 6 letech. Jo, že jak už od malička byl vytržený z nějakých jako kořenů a musel prostě stěhovat. A rozhodl se na nic nečekat a odešel ze školy. 15. září 1957 nastoupil k americkému námořnictvu. Takže v tom náhradním taťkovi se nám jako vzhlídnul. A pracoval ve Washingtonu a tam se setkal i s Rebekou Olibary, který všichni říkali Becky. Mm-hmm. A tě 2 se nakonec vzali v Novém Mexiku, to by se byl ty žurka, v roce 1960. A pojďme si říct, že to manželství bylo docela plodný, protože se jim narodilo 7 dětí. 7. A jsme u toho další 7. Šťastných 7 my bychom se dneska měli vsadit všichni. I v té práci se mu dařilo. Měli jsme tady spoustu lidí, kteří byli v námořnictvu, v armádě a většinou je vyhodili za to, že tam někoho obtěžovali nebo něco prováděli, ale ne. Ronald, prosím vás, strávil u námořnictva 20 let. Fakt. Ano. A odcházel z pozice seržanta a měl vyznamenání, jako byl kříž za údatnost nebo bronzová hvězda. A tu kariéru ukončil v roce 1979, 30. listopadu, teda abych byla úplně konkrétní. Ale od té doby, jak kdyby se mu začalo všechno jako sypat, takže už v roce 81, to znamená 2 roky po odchodu z toho námořnictva, byl vyšetřovaný ministerstvem lidských služeb v Novém Mexiku, že jedno ze svých dalších dětí, jakoby 8., a má Ronald se svojí 17-letou dcerou Sheilou, kterou měl sexuálně zneužívat. A? Chápete, že 20 let, jakože nada, a najednou švicha prásk a prostě zneužíváš dceru. No a on, aby se vyhnul soudu a případnému trestu, tak s celou rodinou uprchnul do Arkansasu. Tam párkrát změnili místo toho pobytu, až se usídlili poblíž Davoru na pozemku, kde oni spojili takový dvě jako, nechci říct takový ty unimobuňky, ale takový dvě jako chajdy a udělali z toho jako obydlí pro celou tu rodinu, že jako spojili 2 ty domky. Obehnali celý ten pozemek vysokým plotem, neměli telefon, neměli elektřinu, neměli odpad, takže oni prosím vás museli, on to nechal tady vykopat ty děti. Jako, je to takový, jako, že si vlastně pořídíte 7 dětí a uděláte z nich jako pracanty pro tu rodinu. Mm-hmm, jako takhle, ve finále, já bych měla třeba 7 dětí, tak budu očekávat, že důchod se užijou na Havaji. Že mi ty děti všechny budou živit, jo? Ne, vždycky to vyjde tak, jak si představujete. Ty jo, no, ale tady by ti každý dítě víš, třeba dávalo 5 000 měsíčně, chápu. A bylo jich 7, to je 35, co, hele, k dobru, k důchodu, který mi už nebude mít žádnej, tak by to bylo jako příjemný zpestření, jo? To je investice, no. A nedej bože, kdyby třeba dávali 10, jo? Mm-hmm. A už si to umím jako představit. No a on teda se rozhodl, že nebude čekat na důchod, zapřáhne je hned, takže třeba tu jímku a nějakou žumpu a podobný věc museli jako vykopat oni. Vykopali jako několik velkých děr na tom pozemku a tam teda chodili vylejvat všechno, co nemělo zůstat v tom baráku. Nebudeme to rozebírat, protože jsme tady decentní a o hovnech se nebavíme, jo?
Ronald se teda nedal pokoj ani na pracovišti a hned několikrát byl obviněný ze sexuálního obtěžování na tom pracovišti. A já bych tady chtěla hrozně zdůraznit, že se bavíme o době po roce 81. Jo? Což byla doba, kdy nebylo žádný mýtů. Žádný, jako že nemůžeš ženský plácnout jako přes zadek, nemůžeš jim koukat na prsa. Jeffrey Epstein a Harvard Weinstein by o tom mohli jako vyprávět. Takže co asi musel na tom pracovišti jako předvádět? Že v té době se to jako řešilo. To jo, no. Proto to říkám, že to už jako muselo být obtěžování jako v obtěžování, jo. Přišel tak o místo úředníka ve firmě Woodline Motor Freight a potom ho vyhodili i ze Sinclair Minimartu, kde vydrželi asi rok a půl. V tu dobu už nějaký ty jeho děti jako odrostly, odstěhovali se, vdali se, měli vlastní rodiny. A v roce 1987 se dostáváme do velkého zlomu. Blížily se Vánoce a Ronald se rozhodl, že se zve celou tu rodinu k sobě na ty Vánoce. Jakože hezký to je taky, přijďte všichni, dáme si dárečky. A on to teda se rozhodl pojmout jako se vší pompou a rozhodl se, prosím vás, že na ty Vánoce zabije celou svou rodinu. Celá ta tragédie odstartovala 22. prosince, kdy teda vzal revolver Ráže 22, který vlastnil, jako první zastřelil svoji ženu Rebeku. Hned po ní nejstaršího syna Gina. Některý zdroje, co jsem jako hledala, tak uvádějí, že je předtím zbyl. Některý uvádějí, že je jenom zastřelil v vozovkách jenom. Svoji vnučku Barbaru potom uškrtil nad jejich tělama. Těch těl se zbavili jednoduše, hodili do té žumpy, kterou si sami ty děti vykopali pár týdnů před těma vraždama. Na další děti nemusel čekat moc dlouho, protože těm mladším začínaly zimní prázdniny a tak ten den dorazili ze školy brzy. A on se toho moc jako nebál. On se jako rozhodl, že aby jako nebyla panika a aby se mu nerozutekli nebo nebyl nějaký jako hysterák, takže si to jako vezme postupně. No. Takže děti přišly ze školy domů a říká děti, že máma, brácha, všichni mrtví v té žumpě, takže oni je neviděli. A on říká, děti, mám pro vás dárky. A mám je pro vás venku, takže se po jednom choďte pro ty dárky. Ježiši Kriste. No. A tam je utopil všechny v sudu s vodou. Jako první umřela 17-letá Loretta, pak Eddie, Marianne a následně Becky. I ty jejich těla skončily v žumpě. Jo? Když uklidil ty těla, tak samozřejmě musel počkat, než se sjede zbytek té rodiny. Takže kolik jich tam prostě přijede? Dostaneme se k tomu. Protože samozřejmě oni se rozrostli, že jo? Mezitím chodil na mé po barech a dávat si drinky a prostě pohodička před Vánocema. 26. prosince, to znamená 4 dny na to, se na ty oslavy těch Vánoc jel zbytek té rodiny. Chápeš, vidíš tu vidinu té pohody, dáš si jako dobré jídlo, cukroví, televize, jo, ale ne. Jako první přijali syn Billy a jeho žena Renata, ty taky zastřelil, bohužel sebou měli i 20-měsíčního syna, kterýho toho jeho dědeček uškrtil. Smrti neunikla ani jeho dcera Sheila, kterou měl sexuálně zneužívat, její manžel Dennis a jejich děti, 7-letá Sylvie Gale a 21-měsíční Michael. Ty dospělí zastřelil, děti uškrtil. Proč ještě jako ten haj, jako proč ty děti ještě chudáky? No a pozor, teď to přijde. Tentokrát tady ty návštěvy, co přijela toho 26., tak těch těl se rozhodl jako nezbavit a neházet je do žumpy. On si je prosím vás vyskládal pěkně v obýváku nebo v salonku, každý to nazývá trošku jinak. Takhle pěkně vedle sebe si je vypáskoval. Ty dospělí přikryli jejich kabátama, děti zabalil do folie. A jedinou výjimkou byla Sheila, který měl teda evidentně nejblíž, nebo trošku jako přemýšlím nad tím, že možná třeba neměla kabát, ale o tom dost pochybuju 26. prosince, tak to prosím vás překryl svátečním vánočním obrusem, který si jeho manželka Renata schovávala jen na ty Vánoce. Mm-hmm. Jo? No, pak se prosím vás v klidu oblíkl a vyrazil do obchodu Sears, aby vyzvedl dárky, který objednal své rodině k Vánocům. Jo? Pak si zašel na drink do místního baru a večer se poklidně s těma dárkama vrátil domů a tam strávil s tou rodinou celý den u televize. S těma mrtvýma. Jo. Popil piva a koukal na telku. Jo. 28. prosince pak vyrazil na nákup.
Pořídil si další zbraň ve Walmartu a rovnou z toho obchodu se rozhodl vydat k dalším, se kterýma si chtěl teda vyřídit účty. Jo? První měla být jeho platonická láska, do který se kdysi v práci zamiloval, ale ona ho odmítla. Mm-mm. Takže frajer přijel do firmy, kde pracoval, a sekretářka a recepční Kitty Gribbins Kendrick, teď si to jako představte, jo, je 28. prosinec, vy po svátcích otevřete, takže taková ta jako slavnostní atmosféra, ještě před Silvestrem, teď jste spokojený po těch vánočních svátcích a teď tam přijde jako Ronald. A aniž by cokoliv jako vysvětloval, ona seděla u stolu, tak prostě přišel a začal ní střílet. Pak si to zamířil do kanceláře majitele té právnické firmy, kde pracoval. Tam teda byl Russell Taylor, což byl ten majitel, na něj taky vystřelil. Po cestě z kanceláře toho Russella bohužel potkal ještě Davida Sheffina, který ho vůbec neznal, ale byl tak jako rozdováněný, že si řekl, tak jo. Takže vystřelil i na něj. A ten byl teda bohužel špatnou chvíli na špatném místě. Na cestě k východu pak potkal ještě dalšího zaměstnance a toho tou kulkou úplně jako minul, že vystřelil, ale že měla štígro. Ten seznam těch plánovaných obětí se krátil, ale ještě na něm Ronald někoho měl, jo? Takže sedl do auta a zamířil do Sinclair Minimal, kde byl ten rok a půl, jak jsem vyprávila, odkud ho vyhodili. A tam teda měl nějaký další dvě oběti, na který se jako chystal. Ty jména jsem někde jako nevyčíhla. Ale cílovou stanicí byla potom Woodline Motor Freight Company, kde on pracoval jako nějaký účetní nebo něco takového. Tam vystřelil hned dvakrát na svou bývalou vedoucí Joyce Butts a zranili ji. A když vystřelil na tu Joyce, tak si sednul vedle ní na židli, teď se začali zbíhat ty zaměstnanci, že jo? On si sedl na tu židli, teď tam byla mezi těma lidma i jako sekretářka, on jí říká, tak zavolej policii, dostal jsem každýho, kdo mi chtěl ublížit. A to jako cituju, dostal jsem každýho, kdo mi chtěl ublížit. A teď si představte, že ta policie dorazí na to místo toho činu, tam prostě ty postřílený lidi, ne všichni teda mrtví samozřejmě. On se jim bez odporu vzdal, dal jim tu bouchačku a oni teda ho hned odvezli na nějaké psychiatrické vyšetření, protože se nestává běžně, že si jako sednete a řeknete tak bon, hotovo. To teda prokázalo, že je naprosto příčetný a schopný se zodpovídat ze svých činů. Teď oni jako zjistili, že jako kde bydlí a tak dál, přijeli k němu domů. Teď tam ty dárky pod tím stromečkem a ty mrtvý těla. Teď ty už tam nějakou dobu leželi ty těla, že jo? Takže ta policie si jako říká, co se tady jako odehrálo. A teď samozřejmě je volali na ty různý místa, kde on jako střílel, takže měli celkem jako rušno ten den. A on teda byl vzatý do vazby a ty soudní stání se rozhodli jako rozdělit. Jako první se měl odehrát soud, kde se zodpovídá z vraždy té svojí kolegyně Kitty a toho jejího kolegy, toho Sheffina, který byl blbý čas na blbý místě, toho neznal vůbec. Odsouzený byl teda bez okolku, protože on po tou přísahu se přiznal. On to nepopíral, on se prostě přiznal. Porota teda jednohlasně, že trest smrti, a Ronald prohlásil, že se rozhodně nechce odvolávat, že naopak požaduje, aby ten trest smrti byl vykonaný co nejdřív. A trošku horší příběh si teda vyslechla ta porota u druhého soudu. Tam se Ronald vyspovídal z vražd 14 svých příbuzných. Ani v tomhle případě teda porota neváhala a byl odsouzen k dalšímu trestu smrti. To znamená, že jako výsledek je jenom jeden, protože samozřejmě jako asi v nějakém filmu by vás mohli zabít dvakrát, ale ne v případě Ronalda. A on si teda 10. února 1989 vyslechl ten rozsudek a vstal a teď jako napadl jednoho z těch dozorců a chtěl mu vzít zbraň. Vlastně nikdo neví, jestli já mám trošku podezření, jestli jako nechtěl zabít spíš sebe, jakože už to chtěl mít za sebou. Samozřejmě to média začaly rozmazávat, jakože chtěl postřílet třeba tu soudní síň nebo tak. Což mi úplně nedává smysl v souvislosti s tím, že on nezabil nikoho, koho jako nemusel. Kromě toho Sheffina, který prostě, já předpokládám, že šel z toho kanclu, jak byl v tom Eiffelu, tak prostě na něj vystřelil, nebo ho třeba chtěl zastavit a on měl ještě nějakou jako práci, tak se jako bránil práci v vozovkách. No a hrozně zvláštní moment nastává v tuhletu chvíli, protože my jsme tady ten trest smrti řešili jako nesčetněkrát. A já si vybavuju, že jsem četla kdysi třeba rozhovor s jedním z orlických vrahů. To
To jsme si říkali. A řešili jsme tady, že on sám říkal, že když by byl tady u nás trest smrti, že by si nedovolili tolik, co si dovolili, protože máš nad sebou to, že ti vemou to nejcennější, co jako máš. A on ale ten trest smrti jako chtěl. On prostě sám přiznal, že jakýkoliv jiný trest, to znamená třeba doživotí, by pro něj bylo mnohem větší utrpení, protože by musel hnít po zbytek toho života v tom vězení. A takhle on to bral za mě jako srabácky. To je jako, když postřílíš někde někoho a pak se zastřelíš. Hmm. Tak mně to trošku přijde, že on jako postřílel, koho potřeboval a neměl koule na to se zabít sám. Takže jako potřeboval, aby to, což je úplně nejhorší varianta, že vlastně ještě nemáte ani koule na to se jako sami zabít, když už teda spácháte takovýhle zvěrstvo. Nicméně, co by jako nikoho nenapadlo, jako laika, mě to velmi překvapilo, je to, že on tím, že prohlašoval, že odmítá jakýkoliv odvolání, protože logicky, když vás odsoudí k takovýmuhle trestu, podáte odvolání, chcete doživotí. Protože samozřejmě vždycky je šance, že padne nějaká amnestie, nebo že za 30 let to zkusíte a ono vám to vyjde a pustí vás. Znáte to. Ale to jeho odmítání toho odvolání mělo tak velký dosah na právní systém. Jsme v Americe. Precedenci. Víme. A tak se reverend Louis Franz a vězeň Jonas Whitmore pokoušeli podat to odvolání za něj. Vysvětlím. Oni byli přesvědčeni, že ten Ronald Simmons tím, že se vzdal toho práva na odvolání, ohrozil do budoucna právo na odvolání ostatních vězňů, kteří jsou odsouzeni k trestu smrti. Protože samozřejmě v tom státu, když oni to odsoudějí, může z toho být ten precedens, to znamená, že vy, když přijdete, spácháte podobný zločin, tak na základě toho precedensu, toho soudu, tady by to byl, nevím, stát Arkansas versus Ronald Simmons, tak už vám řeknou, nemáte nárok na odvolání. A to samozřejmě ty, co čekali těch celách smrti a odvolávali se, nechtěli, že jo? Takže oni se pokusili odvolat za něj. Nakonec to odvolání v tom sporu Whitmore versus Arkansas, tak to nejvyšší soud zamítnul, ale ty průtahy soudní, oni ho nemohli, ve chvíli, kdy jako se pokusíš odvolat, tak oni tě nemůžou dát datum té popravy. Jasně. Logicky, běží nějaký soudní řízení. Takže to zpozdilo to datum a dokonce nastala taková situace, kdy on měl datum té popravy, řekl si to poslední jídlo. To jídlo jedl a nevím, jestli to není jako úplně jako historka, jako že se vede legenda, ale že jedl to poslední jídlo, koukal na tu televizi a přišli mu říct, že ho dneska teda nepopraví, takže si to rozvejkej a jdeš zpátky do té cely. Teď jako pro tu psychiku, to je taky jako šílený, vy jdete, už jste připraveni na to, že umřete. Dneska prostě umřu, jdu si pro tu injekci. Takže si dáte to jídlo, už jste na to připraveni. A mě řekl, tak dneska ne. Jakože to musí jít na tu hlavu úplně jako nesmysl, i když samozřejmě, že on to v té hlavě stejně v pořádku jako neměl, jo. No a v důsledku toho, že on teda spáchal takovýhle rošambo, tak ho museli držet v těch celách smrti v naprosté izolaci, protože měli strach, že ty ostatní vězni, kteří čekají na to datum a mají pořád možnost nějaké odvolání, ho jako zničej ze vzteku, že jim takhle ohrožuje jako jejich práva. Nicméně, nejvyšší soud to teda zamítnul a pozor, 31. května 1990 guvernér Arkansasu, pozor na to jméno, Bill Clinton, pozdější prezident Spojených států, podepsal příkaz k popravě, která se měla odehrát 25. června 1990 smrtící injekcí v Cummins Unit. A tak se taky stalo. No a protože neměl teda někoho, kdo by se nárokoval jeho tělo, to když je všechny zabil, že jo, tak byl Ronald pohřben na státní náklady v Lincoln County v Arkansasu. Co se týká tohle řádění, tak se stalo nejhorší masovou vraždou v historii Arkansasu a nejhorším zločinem spáchaným v rámci jedné rodiny v historii celé země. No to se nedivím. Vánoce, jo? Christmas special. Dům, ve kterým Ronald Simmons zabil svoji rodinu, je na seznamu míst, kde došlo k vraždám. Prosím vás, existuje web. Ten web se jmenuje Morbid Tourism. Jakože morbidní turismus.
a tam najdete. Je tam i barák v Emmettville. Mm-hmm. Prostě baráky, k kterým došlo k nějakým těmhle věcem, jakože velký vraždy, straší tam, blablabla. Morbid tourism. A oni napíšou i tomu na baráku. A není to teda cestovka, já jsem si říkala, je, tak třeba tam dělají prohlídky. A není to tak. Je to teda jenom jako seznam míst, kde došlo k těmhle věcem. A dozvíte se tam, ale díky tomu, že ta nemovitost, kde k tomu došlo, se nachází asi 20 minut severně od Roosevelt, a že ji najdete na severní straně Bromfield Road, asi čtvrt míle východně od AR7, což je silnice. Ale pozor, barák je v soukromém vlastnictví, takže o tu prohlídku budete muset poprosit jako majitele nebo nájemníky. Morbid tourism. Já vím, že teda on řekl, že se jako mstil, ale... Není mi jasný za co. Jako za co se mstíš třeba jako vnoučeti malýmu? Nebo... Takže 16 jako... lidí? A počkej, a hlavně stejně jako ve tvém případě, Fred byl prostě příčetný. No, hele, já nezažil třeba, je, v té armádě nezažil, protože on byl do té doby normální, ne? Takhle. Nevím, těžko říct. Že jsi tam nezažil nějaký... No jo, ale oni ho testovali jako psychiatrické až potom, co to spáchal. Takže jako, no. Když by měl třeba, víš, jako posttraumatický syndrom, nebo se ti v té hlavě něco jako odehraje, ale třeba všichni jenom srali, no. To je jako... Víš se, jako, možná to je tak, že se pořídíte třeba moc dětí. Je to na vás jako hodně, pak vám z toho prostě šoupne. To je jako strašný. Jako víš, že úplně furt celou dobu přemýšlím, co tě k tomu vede, nebo jestli třeba, nebo jestli takový to, že už ho to tady nebavilo, třeba mohl mít nějaký trauma třeba z té armády, tak si chtěl vzít jako život a byl třeba takový jako sráč vlastně, aby se zabil sám, tak postřílel teda celou rodinu, že si řekl, tak půjdete všichni. Aby nebyli smutný. Když už jdu já, tak já vezmu všechny sebou. Dobře. Dobře. Jako... Vzhledem k tomu, že on se jako neodvolával a oni vlastně, on nikdy jako neřekl, prostě ho jako tak v té práci, jakože ho vyhodili, tak tam ty křivdy jsou jako jasný, nebo že ho ženská odmítla, ale jakože vás jako tak točí ta rodina. Ale to bylo hrozně jako, a ještě to bylo jako ještě jim objedná ty dárky a jde si je vyzvednou. Tam byly jako momenty, které jako, kdyby ty dárky nechal propadnout, protože je jako zabil. Nebo je neobjednal vůbec, protože je plánoval zabít, jako to bylo plánovaný, že jo. Nebo jestli se to stalo tak, že je třeba pozval a zabít je v tu dobu ještě nechtěl. Jo, jo, jo. Víš, jakože pak ti manželka přepne televize na špatný pořad a tobě prostě hrábne. No, užijme si letošní vánoční návštěvy. Ano. Popřejte svým bližním krásné svátky, buďte na ně hodní samozřejmě. Pokud možno to všichni přežijte. Já věřím tomu, že některé návštěvy nejsou úplně nejideálnější. Chápeme, že někdy je to psychicky náročnější. Dejte si o pár rohlíčků navíc, ten cukr, on vám to dorovná, tu psychohladinku a jo, ono pak to vystřízlivý člověka není to tak příjemné. Já jsem vždycky při návštěvách úplně běsná, když moje máma má jeden druh cukrový, který je strašně dobrý, ale tak strašně. Že já, proč jsem si nepřivezla ochutnat ještě? No počkej, teď ti to hnedka řeknu. No. A ona nám vždycky, to je jako jedna velká, to je jak, ne jak dort, ale to je jako jeden kus. Mm-hmm. Jako štola nějaká? Nebo to se jmenuje vánoční ryba. Ano. Je to vlastně jako vevnitř jsou ořechy, čokoláda, je to ve tvaru ryby a celé to zalité čokoládou a šupiny jsou z mandlí. Je to prostě strašně dobrý. Tak to je podle mě něco na způsob, tomu se říká srnčí hřbet. Ano. To je ono. No, ano. A je to ve tvaru ryby. Je to vánoční štola, podle mě. Ne, to je ještě jiný, to je úplně jiný. Ale tohle, to je ten, myslím, ona to má od babičky, myslím, recept moje máma, že si to nějak generačně předávali. Musíš zjistit, jak je rozdíl mezi tímhle a vánoční štolou. Já si na to zeptám, příště vám to řeknu. A to je tak strašně dobrý, ale je to prostě strašně nákladný jako na čas, teď ty ingredience jsou drahý, takže toho vždycky udělá pár, protože to je hrozný práce s tím. A ona vždycky, když někdo přijde, on mu to nabízí. A my s taťkem. Co jako nabízíš? A ona, teď je to dobrý. A my se teďka vždycky okamžitě to dej z toho stolu. To je jenom naše. Že k tomu se dostáváme. Proč jsem to nikdy nikomu nedovezla? Protože já si to vždycky s taťkem, my si to necháváme a vždycky třeba o tu hlavu čokoládovou se dělíme. A tenkrát moje máma to upekla jen tak na nějaký dětský den. A my, no tak to je výborný. A dětskám to doneseš, to je v pořádku, to uděláš během roku. Takže proto no. Přijím si, máš tady telefon? Ano. Otevři si Google a pojďme, prosím vás, mě to nedá. Vy, co už jste tady kvůli zločinu, můžete to vypnout, protože teď Christmas Special Edition Baking, jo. Hele, a dej, napište normálně, rozdíl Hele, mezi... To... Jo, tak tohle to není ono.
Je sladká, přesladká, plná ořechů, rozinek. Sladká, počkej, ale tak co ty jsi říkala, že v tom ta mamka dává dovnitř? Víš, ne, já vím, jak to dělá. To jsou vyšlehané bílky, žloutky, do toho dá mletý ořechy, dá tam ještě čokoládu, nějak jako takhle to těsto, no, jako protože vypadá, tady je takový jako celý, a ono je to jako vlhký to těsto, tohle je takový jako suchý, to je, no, něco, to je taková jako luxusnější vánočka. Pak to dá jako upéct. To je ta štola, to je luxusnější ta vánočka. To je luxusnější vánočka, ale no, to, co dělá ta mamka, tak to jsou jako zvlášť vyšlehaný bílky, zvlášť žloutky, odcukruje to. A zde tam srnčí hřbet. Srnčí hřbet, počkej, já tady mám, já to mám v tu štulu pořád, protože tady jsme se dostali k pečení. Jako já ti dám najevo své přátelství a lásku k tobě a já ti dovezu kousek vánoční ryby. Utřeme žloutky s cukrem, postupně přidáváme prosáté kakao, já už to vidím. Ne, to není ono. Počkej, toto je ono. Ořechově čokoládový srnčí hřbet ve velikonočním provedení, jsem dala, že tam jsou zajdové totiž. No a ona to dělá. A nebože. O velikonocích jako takže zajdu. Takže pozor, přátelé, 3 kusy vajec. 150 gramů krupicového cukru, 1 balení vanilkového cukru, 100 gramů polohrubé mouky a 3 lžíce oleje. No a ona má nějaký recept od babičky, že si to pane nějak holky jako doladily a je to prostě to nejlepší. To já potřebuju. Já ti dovezu, já jí řeknu, že dělá dvě. Já už jsem rodina. Holka. Mamka teďka poslouchá, mami, já ti říkám, tady by budou dvě. Dvě. Počkej, děti, Haně, já už jsem rodina. Už jste mě skoro adoptovali a nedělejte, že ne. A zase takovou ostudu vám nedělám. Ne, já ti dovezu. No to já potřebuji. Já ti dovezu. No tak jo, takže prosím vás. Recepty by byly. Vy si užijte krásný předvánoční čas, protože po svácích už je to deprese. Krásný předvánoční čas, mějte se nám krásně, zůstaňte na svobodě a naživu. A jo, a mrkněte na naživu. Naživu, CZ. Tam najdete všecko. Tak pa. Pa, pa.